Tak kluci, dávejte pozor, ruce z kapes. Tak. Běžíme po asfaltové cestě, ne po trávě. Dozadu tamhle nakonec vidíte červenou paní učitelku. Vidíte tamhle zadu červenou paní učitelku, která uzovo. Tak ta vám ukáže, že máte zatočit tam na konci cesty. V červené bundě. Tak. Proč jste nás vlastně vytáhli na ten ostrov? Co se tu koná? No tak začal zase školní rok a čas nám plyne jako voda. A již po několikátý tady oslavujeme den české státnosti, svatýho Václava. Sice máme dneska už bylo to v sobotu, ale počasí předtím nám moc nepřálo. No dneska to není také o moc lepší, ale děti myslím, že se těší a že si tady krásně závodí a zasportují. Tak to my slavíme většinu takových těch významnějších svátků našich. Tahle tradice tady je už hodně dlouho. Teď bych musel podívat se někde do nějakých análu a materiálu, ale založil to náš bývalý kolega Milda Schulz a myslím si, že se to povedlo a každoročně takhle vlastně tady oslavujeme tento svátek toho svatého Václava. Připravit! Pozor! Teď! Kolik je tady letos dětí? Máme tady celý první stupeň, od první až po pátou třídu, je tady cirka asi 180 dětí a běží vždycky v kategoriích první třída kluci, první třída dívky a tak dále až po ten pátý ročník. A nějaké ceny jsou pro ně připraveny? Samozřejmě máme i ceny pro ty nejúspěšnější a nejrychlejší v každé kategorii, ale myslím, že předání cen dneska dojde až ve škole v teple, protože to počasí opravdu není úplně nejideálnější, ale i svatý Václav trpěl.